pravořízený auta pro Anglii. Tam bylo trošku zpoždění, takže prodej se zahajoval až v druhé polovině roku 77 a zahájil se s velikou kampaní a s velikým úspěchem. Předtím se prodávalo ročně takových 7-8 tisíc aut a najednou z ničeho nic za jeden měsíc 4 tisíce aut. Hned začátkem září vyšlo v novinách Sun, což je bulvární plátek na třetí straně, hned vedle vyobrazené slečny, což byla nejčtenější stránka nejčtenějších novin. Tam bylo napsáno, Škoda is inherently dangerous, to znamená, že je v podstatě nebezpečná. A vycházelo to ze zkoušek, který provedli novináři v automobilovém klubu AA a tím pádem oni oznámili, že to auto v podstatě je nebezpečné. Náš prodej spadnul z těch 4 000 během jednoho měsíce na 300 kusů měsíčně, což byl zase obrovský pád. My jsme se potom po dohodě s vedením Boleslavy domluvili na některých věcech, které nám dovolili v Anglii dělat a zavedli jsme změny, které to auto, si myslím, pomohly jízdním vlastnostem těch vozů. Dali jsme tam pneumatiky britské výroby, změnili jsme tedy velikost pneumatik ze 14 palců na 13, dali se tam jiné pružiny. Ty pružiny potom do výroby šly až o hodně později, ze začátku jsme je měli jenom my. No a pak se taky udělali některé úpravy, například vzadu jsme dali spoiler na vůz a připravili se některé změny, které potom měly odlišit ten pro nás nový model pohledově. Britští novináři, no, ty jsme zapojili do práce s námi, takže byli pozváni do Boleslavy. Udělali jsme z nich poradce pro boleslavský vývoj. S nimi jsme se domluvili, že ty auta znova vyzkouší, což se taky stalo. A samozřejmě, když byli poradci pro vývoj a zúčastnili se přípravy auta, tak nemohli napsat, že to je špatný. Takže potom psali, že ten vůz je v pořádku.